S kým voláš? Jsem Ninja 1. Já srazím, jenom máš ty vole, fakt jediné auto v té silnici narazím. A ty taky jdi někam! Vypadni! OK, vyšplháme na to. Jo, je nasedej. Šlapko. Já zlatý, a dneska to bude video tady z GTA 5. Minulý video se vám docela líbilo, tak jsem si řekl, že si zahrajeme druhý díl. Hrajeme tady za Franklina. Jsme jde na pláži. Los Santos. Tadyhle máme auto zaparkovaný někde. No asi moje. Hey, what's going down, Simeon? Franklin, I must ask you. The last car you repossessed, it was in a terrible state. Was that how you found it? Ah, that's all I need to know for the insurance man. Come to the dealership, I have something to show you. Show you. Takže, nechci jenom rádio. Ne, to nechci. Rádio. Vypnout. Takže. My tam máme Mrs. Simeona. Doufám, že to čtu dobře. Jinak teda cesty jste si říkali, abych přeskakoval, jenom když budu něco povídat třeba, tak vám to dám jakože. Nech naučil se vyřídit. Takže my se hodíme až misi, tak zatím. Budu moc rád, když přijdete na každý stream, který bude na streamu, tak v obden, každý den tady na YouTube v 8 hodin večer, většinou to začíná. Poslední dobou hrajeme Fortnite, ale teď on už zase dlouho nebude. Zahrajeme si vám třeba právě GTAčko, kampaň, ale spíš online, anebo Star Wars Battlefront, to je úplně nejlepší. Tady máme misi, tak se tam juknem. Jo, hledám tě. O, tady to auto by se mi nevadilo, ok. Jinak myslím si, že to auto je nepoškrábaný, že jsem se naučil řídit, supravě. Jinak video jsem si řekl, že bych to mohl zestříhat do těch 11 minut, třeba. Ok. Tohle je ten shop Simeona. Simeon, nevím, jestli to. So good. Hold me. To je podle Itel, podle přízvuku. We've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me. What we waiting for? Magellan. Okay. Vespucci Beach. Lamar, tenhle ten idiot zelenej, tak prostě se mi nelíbí, že jsme employee měsíce, to je employee, zaměstnanec měsíce, to je. Takže na nás nasraný, že on tam maká. A my prej asi nic neděláme, okay, tak proč ne? OK, z tohoto auta už se mi kouří, už bych možná radši měl vyměnit. No tady je auto, pěkný. Tohle auto tady necháme, protože úplně, asi si nejsem jistý, jestli... Typek zkušený. Jestli máme vrtulník někde? Ty jo, to je auto. Jestli se s tím nevybourám, tak jsem fakt dobrý. OK. O, oh, tohle auto je taky pěkný. No, takže kam. Páchnem to sem. Já jsem to srazil. Máme zbraně, nemáme. OK, jdem tě následovat, Lamare. OK, vyšplháme na to. Jo. Jo, super. Ty jsi jako kdo? Dobrou jsi mu dal. Tyhle, ty jsi nějaký. Jo, říkal, že to budeš dalej. Střeš do něj. Dobrý. Yeah, that's right. Keep it moving.
A co ty tady idiota? Tohle to vypadá nějaký ghetto. I'm in the ghetto. I'm in the ghetto. Ratatata. Ratatata. Ne, radši ne. Ratatata. I'm in the ghetto. Ratatata. Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Dude, them Vagos. Okay, kochki. This is shady ass app. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. Vespucci Beach, my aki. Pláže Vespucciho. It's in one of these lockups. Jinak vlastně je to mapa, kdo nezná GTA 5, ale věřím, že každý to zná. Prostě to je známá hra, fakt extrémní, pokud tady něco není, něco hledáme. Tak vlastně je to stejná mapa jako GTA San Andreas, nevím jak na tom byly GTA 4. Jestli na tom... Bajzda, jsem se včera hrál. Ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. So you're trying to creep up in here? That's not being a pussy. Yeah, you done. Nigga, grab that heat. Oh, maybe she fucking beat? Okay, then she's also down. They must have heard some shit. Man, you what the hell? She's still down with the other thing. What was that? Find your bitch ass and cover. That's all. Dobře, dostal. Tohle dobrý auto. Dobře. To je tamhle typ. Nevidíme se tam sluníčko. Tam. Ne? Kouš se. Tyhle ten typ až taky dobře jezdí. Dobře, dobře jezdí. Na střeše. Jo, jo. Dobře dostal. Dostaneš, pojď. Dobře dostal. To auto nehoří náhodou. On kde někdo utíká. Okej, okej, sráč nám ujíždí na motorce podle mě. Lej, zdrej ty vole. No hele, to auto jak je narovnaný teďko nádherně. Předtím nebylo takhle narovnaný. Já nechci řídit. Let's get him, homie. I wanna get paid. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit. Okay, tady jsem se... Tyba, budete nemít tam všichni jezdit, tyba. That's a monster fucking bike. Nezdívte se, že pak budete platit, tyba. Když mi tam jezdíte, idioti. Zase, tyba. This won't get away, we're going down, homie. He gonna pin us for all this body. And whose fault is that, Mr. 80s action movie body count motherfucker? Já srazu, jenom máš ty vole, fakt jediný auto v té silnici narazil. A ty taky jdi někam! Já nahájím tamhle tejpka a ten mi tady jezdíš jak zase. Ty vole, jaký auto jsem ještě nevzal, tadyhle nalevo? Dívím se, že jsem ho nevzal. Kurva, kudy vole, kudy jedeš ty vole? Tadyhle to je vole. To je idiot vole. Jde na Berto ty vole. Už ho mám? Ty vole, takovýhle plece jezdíš, jo ty vole. To je hnusný. No dobrý. Jo, my, tenhle ten bike vlastně, my ho bereme prosím, jo no. 80 doláčů, to je pěkný. Jsme nějaký bohatý kuk. Go to the car wash, ok. So, le, solo, ele. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. Ty vole, Lamare, jak dlouho se sem dostal? To mi řekni, fakt. Finally fucking lost it. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap. Franklin, neseš malej, jo? Lamar je větší. Tell Simeon, takže my jsme mu donesli motorku, jo? Dobře mu to říkáš, dobře mu to říkáš. Hele, nemáme jde auto? Svoje, máme. Mission Passed! Headshot 46, to trail byl zero checkpoint, jasný. Competition plus 50%. Tady mám baráček, kdyby něco. Já nevím, jestli jsem vám ho ukazoval, ale měli jsme tady i psíka snad, někde. O, tady máme. O, nějaký, tamhle nějaká mise. Tak doděláme, ještě uděláme jednu vedlejší misi. Ne, nejdem, už jenom jak vypadá. Bože můj. Kdo to je? Franklin, to přeskočím. OK, ochu. Go to the tow truck. Tow je, to jsou papaláři. Vůbec takovýho to je. Jo, je nasedej. Šlapko. Alright, shit, where we going? Trucks at the Davis Sheriff Impound. Oh man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit. Co tady je zítem, mám zelenou. Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. No, tak to není. Ne, to je. Ne, to je odtahovka, aha. To je odtahovka. Potřebuji něco odtáhnout. Tak to popeláři nejsou. Vypadni. Jdem. Ne! S kým voláš? Jsem Ninja 1. My boy Franklin, we filling in for JB. No jasný, čel ví sem. Hi Tanya, car's a junker, been there for days, 10-7, I'm gone. A bucket, this one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drive. Aw, hell. Drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss. Yo gain, sugar. Except hey! I'm sorry about that. If I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya. What the fuck happened to you? OK, takže máme vzít nějaký auto Abandoned. To je odstavený auto, nebo co takovýho, to je zabavený auto. Okay, I've seen JB do this 100 times. Back up close, make sure the hook is down, and it should slide right in. Takže tady auto, no, jako nevím, jestli se není, ty ve, co mám použít, jako tam nevidím, co to je za to. Back it up nice and steady. Okay, we are in, aha, to mám. Let's get this back to vůbec nevím, že jsem zmáčkl. This was not how I saw my day going. Jdem závody, pojď. Tak tohle je úplně pohada vedlejší mysle. I've been trying to branch out. Can't stay in chain. Měsíček nám to svítí. Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was. And I remember you and JB before y'all was dopey. Shit changes. You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills. For real? Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. Můžeme říct, co mám jít. Release the vehicle. OK, release nám to. Jsem tady dobře, to myslím. Give mama what she wants. Jsem. Look, enough with that shit, alright?
Ain't a crime to let my man know where it's at. Drop off the vehicle. Okay. All good, Franklin. Unhook that thing. Podržet. I'll see you on the block. Anything you need, you holler. Dobrý, už nekecej, už. Zase jako klid, jo. Now, where is that phone? Tonia se jmenuje, no tak to potěš pán Bůh. Mám teda auto aspoň. Jasný. Ale já bych to tady u té garáže ukončil. A třeba u dalšího dílu zase někdy. Doufám, že to bude brzo. Tím víc tady bude shlédnutí a lajků. Když tady dáme 20 lajků do 48 hodin, natočím hned další den díl z GTAčka, abyste nemuseli čekat, abych věděl, že o to máte velký zájem. Budu moc rád teda, když hodíš like, ať třeba dáme těch 20. Pokud nejseš pokud jsi tady novej, tak hoď odběr určitě a určitě sdílej. Tak, čau!